Dobrý den, vítám vás v Base Interview. Pozvání tentokrát přijal Aleš Pop, principál loutkového divadla Kašpárkova říše, které se nachází zde, ve Slovanském domě v Olomouci. Dobrý den, pane principále. Já vás teda vítám tady u vás v opravdu překrásném prostředí. Já bych ještě na začátek řekla, že možná budu používat divadýlko místo divadlo, protože to je úplně jedno. Já jsem na to zvykla, že vždycky říkali, půjdeme do divadýlka. Takže my to tak, říkáme taky. Jo, tak abyste se nedivil, jsem měla trošku z toho strach. Takže tak, a kolik let už divadýlko vítá svoje fanoušky? No, Kašpárkova říše svoje fanoušky vítá už více jak 100 let, protože 4. ledna 1920 jsme měli oficiálně 100 let trvání činnosti, nepřetržité, protože se hrálo i ve válku. To je opravdu obdivuhodné. Bylo to vždycky tady v té budově, nebo už dřív jinde? Ne. Úplně první představení se hrály v hospodě u Pelikána v Hejčíně. Já úplně přesně nevím, kolik to opravdu nevím, ani jsem to nezjistil z análu. A potom Kašpárkově říši nabídl prostory Sokol Hejčín. A hrálo se na scéně Sokolovní v Hejčíně. Ta už dneska nestojí, to bylo v Hejčíně u fotbalového hřiště. Někteří pamětníci si to pamatují, ještě já osobně ne teda. A myslíte, že to loutkové divadlo je určeno pouze dětem, nebo třeba i dospělým? Máte i nějaké fanoušky v pokročilejším věku? No, v dnešní době dospělého diváka do loutkového divadla nedostaneme. Opravdu? Nedostaneme, pokusí se když si dávno nějaké činili a dopadlo to docela špatně. Loutkové divadlo, který hrajeme my, je určený vysloveně pro dětského diváka. Dospělý divák potřebuje něco úplně jiného a v té dnešní záplavě divadel profesionální. A potřebujete i jiný lidi, kteří by to dělali, a jiný nápady, jiný věci. Není to reálné tady. Škoda. Je to škoda, ale jasně. Třeba přijde taková doba, někdy. Když se vrátím ještě k těm dětem, vy už jste tu nějakou dobu, takže vidíte třeba nějaký rozdíl mezi dřívějšími a dnešními dětmi? No, rozdíl je velice markantní. Neustále se posunuje věk, do kterého děti do loutkového divadla chodí. Dneska už vidět tady 6letý dítě je docela jako první třída už většinou a s loutkovým divadlem se končí a mají všechny Tommy a Jerry a příšernosti v televizi. Já to právě vidím, že ono hodně dneska děti i na internetu sledují a přijde mi to jako velká škoda, že to tak je. No, na internetu, ano, rodiče jim nečtou pohádky, děti neumí vnímat příběh. A proto je pak vlastně nebaví v podstatě, Pak je to nebaví. To je škoda. A když tady vidím ten sál, kolik zhruba se sem vleze lidí za jedno představení? Do tohohle sálu ideální, máme spočítané, že ideální, že jsou malí děti, tak vůči hluku a všemu je optimálních tak 90 až 100 lidí. Vejde se na sezení, se vejde asi 130, ale jak je to přes tu stovku, tak už je cítit takový neklid trošku a už to není. Ty děti potřebují okolo sebe trošičku malinko prostor, ne moc, ale malinko prostor. I kvůli větrání a ventilaci a všemu, tak do těch 100 lidí je to optimální. Pohádek hrajete spoustu, ale každá má svý kouzlo, ale máte už vysledovaný, o kterou je třeba větší zájem, o kterou menší. Ty pohádky se střídají, my se to snažíme jako střídat. Samozřejmě absolutně největší hit je Pejsek a kočička. Já to tak mám taky, to je moje nejoblíbenější pohádka. Potřebujeme někde nějakou dílku zalepit, trošku něco nevíde, tak se dá Pejsek a kočička vždycky vyprodaný. A jaká je vaše oblíbená pohádka? Je moje oblíbená pohádka. Já jich mám moc. Já mám rád Pejska a kočičku, tam si občas toho psa jsem si i občas jako přečetl. Zahrál, ne, to při své fyziologii nemůžu, ale... A mám rád, já jsem měl rád strašně Prince Bajaju, ale to bohužel už je taky pohádka, která v té klasické formě, který máme tady. Tady by mezi děti by to už jako nevzali, už by to... Už takže prostě to posouváte, ten repertoár někam dál vždycky? Ten repertoár se musí posouvat, musí se to přizpůsobit, když někteří moji starší členové trošku blblají, že se jim to nelíbí. Ale musí se to přizpůsobit, musí se prostě jít za tím divákem, Ty hry musí být jednoduchý,
jednoduchý. Ne, ne akční třeba ne, ale musí se tam trošku něco dít, aby to ty děti zaujalo. Protože si tam stojí Loutka a říká 2 minuty monolog. Uh-huh. To bohužel už ty děti. I když ten monolog není hloupý, je třeba, ale ty děti nejsou už dneska. No, ve věkovém průměru, ve kterém jsem chodil, ani nemůžou být schopní vnímat nějaký delší projev. To, prostě to tak je. A není to jenom problém náš, je to problém celé republice. Uh-huh. Taky si myslím, že od každé té pohádky máte určitá očekávání, jak a kdy budou diváci trošku reagovat. Bylo tu něco kuriózního, nějaká reakce, která vás opravdu překvapila, že jste to nečekal? Ne, to snad ani ne. Ty očekávání s tím, jako my tady u nás s tímhletím moc nepracujeme. Nepracujeme a když to přijde, tak to přijde třeba spíš jako si něco nepovede. Jo, zase se, když budu brát toho pejska a kočičku, tak když jde zlej pes a žere ten dort, jo, no tak to tady, to vypadávají okna a padají reflektory ze stropu a dělou se takovéhle věci. Ale tak to se totiž ani moc nedá. My jsme tady třeba měli jednu paní, která pořád tady chtěla jako dělat a chodit mezi dětma a dělat nějakého klauna. A nemohla pochopit, že ty děti se mají soustředit na příběh a ne na něco, co je bokem. Mm-hmm. Nevím přesně, jestli jsem to teďka vyjádřil, ale... Já to chápu, jak to myslíte. Mm-hmm. Ne, jako že mají sedovat svým čem ti ale... dospěláci nabízí, to ne. Ale mají vnímat ten příběh a nerozpírovat je ničím okolo. Mm-hmm. Takovou tradiční, bych řekla, loutkou tady je kašpárek, který vždycky uvítá diváky. Když si ho vodil takový pohádkový děda, to byl bývalý principál? To byl bývalý principál, to byl můj tatínek. Takže je to rodinná tradice no, u vás je to, v rodině? Je to rodinná tradice. Já jsem se tady vlastně skoro narodil, tak v tomhle divadle. A jak dlouho tu tatínek působil? Tatínek tady působil někdy od roku 65, tak nějak asi. Úplně, já bych se musel pojít, já si to nepamatuju, jo, ale je to prostě takhle do smrti. A před ním tady byl ještě pan Čech a to byl úplně první principál. První principál byl pan Čech, po něm byl pan Štěrba. Aha, dokonce ještě. Pan Štěrba a po panu Štěrbovi to přebíral můj tát. Ano, dobře. To principálování. A dneska tu tradici teda držíte dál a s Kašpárkem chodíte vy nebo členové souboru? Ne, já s Kašpárkem nechodím, já špatně chodím, takže já nemůžu hodit, nemůžu, ale vždycky nějakého člena souboru, máme dva nebo tři, který ho vezmou. A děti si ho vyžadují, toho Kašpárka, oni ho chtějí. Oni chtějí prostě uvést to představení, takže vystupuje vždycky tady za váma na Forbíně. Tady máme na něho nachystaný reflektor. A i když té pohádce hraje, tak někdy ne. Někdy, když v té pohádce hraje. Když té pohádce nehraje, tak je tady vždycky. A chodí i na konci. Já jsem si nemohla uvědomit, jestli i se loučí, nebo jenom vítá. Ne, na konci už ne, protože to jako zkoušelo se to taky, ale ty děti už pak jsou, už to skončí a už jsou někde jinde. A na konci my, když můžeme, dřív jsme to nedělali, dneska to děláme, tak jim tady ukážeme loutky. Pokud to nejsou marionety, které jsem vám ukazoval na dlouhých nitích, tak je vezmeme se a děti se tady s nima fotí a je to takový... Jo, to jsem taky zažila a strašně se mi to právě líbilo. Že... A můžou si sáhnout. Právě. Je to legrace, jak se některé děti bojí na toho čerta sáhnout třeba, nebo na draka, nebo na něco. A máte tady třeba i vy nějakou oblíbenou loutku? No, moje nejoblíbenější loutka je samozřejmě Kašpárek, co jiného by to mohlo být. Já samozřejmě. A pak mám hrozně rád toho draka, kterýho jsem vám tam ukazoval. A je tady nějaká loutka, která je vzácná, nějaká nejstarší úplně? Nejstaršího tady máme Kašpárka od zvezdváře Finka, ten je někde okolo roku 25. Mm-hmm. A jsou tady ještě původní loutky nějaké, které byly v Hejčíně a ty už nejsou tak staré. A ještě ty úplně nejstarší loutky něco má v depozitáři Muzeum Olomoucké. A pořád vytváříte nové loutky? Vždycky. Táta vyráběl nové loutky, ale já na to zatím nemám čas. Takže to když to zatím, stačí, tak. Zatím upravuje se třeba, protože fundus tady je asi snad 800 loutek. Nebo v poslední době to nemáme sečtený, ale loutek je tady víceméně dost. No. Mm-hmm. Když tak se dotvoří nějaký maňásek nebo něco se udělá. Samozřejmě by se mi líbilo taky udělat inscenaci, ale to je strašně časově náročné. Mm-hmm. Když chodíte do práce, pak já jdu do práce, že z práce jedu sem,
Tady je zkouška. A to je tak 3x týdně. Mm. Jo, když na sezóna, když se hrálo, jo, domů přijdu, když je brzo, tak o 8:30 večer, tak je to skoro každý den. A v neděli ve 3 se hraje, že? Mm-hmm. Sezónu, tak je to tak jako 2x týdně se většinou zkouší. Mm. Nová věc, protože se hraje, jedna pohádka se hraje zhruba 4x za sebou. To je zase tak nějak prostě tady vypočítaný, už lety je to daný. A pak se musí hrát něco jiného, protože ty děti, které chodí, se obmění. Taky tady u vás v divadílku je festival, jmenuje se Čechova Olomouc. Je to vždy jednou za rok, nebo jak to je? Ne, Čechova Olomouc se dělá jednou za 2 roky. Uh-huh. Byly nějaké výpadky v historii, zase to souviselo s krajským kulturním střediskem a tak dále, to bylo v jiné době. Měla být Čechova Olomouc letos, uh-huh. Ale vzhledem k té situaci, která je, že se rok nehrálo, soubory v republice rok nehrály. Na podzim bude kumulovaných dost jiných akcí, které jsou jako 3x zrušený a 3x posunutý. Tak jsem se tady zrovna dneska, jsme se tady i s vedením Slovanského domu rozhodli, že to přerušíme a dáme to na příští rok a pak to zase v těch 2 letech cyklech pokračovat. A mohl byste nám trošku ještě nastínit, jak to zhruba probíhá? Čechova Olomouc je koncipovaná jako nesoutěžní festival, mm-hmm. do kterého se může přihlásit kterýkoliv soubor z republiky. Vždycky já se snažím vybrat sem výběr takového toho, co si myslím, jako že je nejlepší. Mm-hmm. Nejlepší už máme lidi, kteří si jezdí pravidelně, kteří si jezdí rádi. Třeba Mladá Boleslav, mm-hmm. jo, dětský soubor, nebo mládežnický soubor z Mladé Boleslavy, který vede pan Vidlař, který ukazují Černé divadlo z luminescencí. Ty sem prostě jsou pravidelně, protože to je věc, která se dá těžko někde vidět. Jako, kterou uvidíte jenom tady a víceméně potom, když mm-hmm. máte štěstí někde v Boleslavi, nebo kde oni hrajou, ale jinak to neuvidíte, mm-hmm. ani v televizi nikde. No tak snažíme se to vybrat. Snažíme se to tak nějak udělat, aby ty lidi měli čas na zkoušení. Ale už tak stejně mi to vychází na 9 představení za 2 dny. A vlastně hrajete ještě v tom vedlejším větším sále? Hraje se ve velkém sále ještě, právě se to hraje na střídačku. A ještě jsme začali dělat, že vedle toho velkého sálu je taková malá klubovna, tak ještě některé komornější představení jsme začali dávat. Tam potřeboval bych ještě jeden sál. A už tak si člověk nemůže vybrat, na kterou z těch pohádek půjde. Jako. No, někdy to tak je. A je třeba v republice ještě nějaká taková podobná velká akce jako tady? Velkých akcí jako přehlídek je víc, ale většinou nemají ten charakter, že jsou nesoutěžní. Čili fenomén, který na té přehlídce je, který sledujeme ročníky, který jsem tady organizoval já po tátovi, že tady se chodí všichni a všechny dívat. Mm-hmm. A já se snažím zase na druhé straně zajistit ubytování tak, aby ty soubory přijedou, aby tady mohly být, pokud nemají jiné povinnosti, že musí, aby tady prostě ty dva, nebo když chtějí přijet v pátek, mohli přijet i v pátek, tak od pátku do neděle mohly být celou tu dobu. Mm-hmm. Právě potom, že polovička toho sálu jsou loutkáři zase. Jo. A pomáhá vám s tím třeba město nějak trošku s tou akcí? Město nám dává nějakou dotaci na to vždycky, no, která něco. Tak stačí na to ubytování zhruba. Jo, tak. Mm-hmm. No. Dobře. Vy teda jste tady začal už v dětství a napadlo vás někdy, že jednou to jako povedete přímo vy? Ne, nenapadlo nikdy. Mm-hmm. Nikdy, ani jsem to moc jako nechtěl, ale protože já jsem spíš technicky založený, takže já jsem se tady staral o magnetofony, o nahrávání, mm-hmm. o světla, o takovéhle věci. No a pak k tomu došlo. Co pro vás osobně to divadlo znamená? Co pro mě znamená osobně, to je kus mýho života. Mm. Veliký kus mýho života a hezký kus života. To je hezký, no právě. A přece jenom je to ochotnictví. Jaké máte povolání? Já teďka pracuji jako správce sítě počítačové. Ajťák takový ten. Mně to právě přijde zvláštní, že svým způsobem jako IT a tady divadlo, že to divadlo je jako tradiční a IT je něco jako novýho. No, myslím, že se to vůbec jako, no, to si nekonkuruje ani to není nic proti ničemu, protože jeden z našich členů taky je ajťák, ten je mnohem větší ajťák a programátor, dělá na univerzitě taky. Taky. Mm-hmm.
Tak ono i tady je zapotřebí ty světla a to všechno a tomu rozumí, spíš ty technické typy. Tomu rozumí ty technické typy, ten zrovna ten je dobrý jako na vodění a na režii a na takovýhle věci, zrovna ten kluk jako vyvodí. Hodně zajímavý je, že hodně tady ti starší členové, hodně jsou to sokolí a hodně jsou to skauti. Bejvalí třeba. Tak ono možná je to tou tradicí, že prostě na to nějak navazují tady ti lidi. Je to, já si myslím, že to je tradicí a že to je už tou výchovou prostě od mala přes ten scouting a to vždycky bylo jako ne pro sebe, ale pro někoho. Mm-hmm. Něco pro někoho a realizovat se a možnost si tady sprknout, sem tam si tady koupíme lahvinku vína, že vypijeme si to, něco se oslaví, něco se upeče. Tak si myslím, že to těm lidem něco dává, jinak by se nechodili. Mm-hmm. Protože to není koníček té řehole. Kolik zhruba máte teďka členů v souboru? Členů bych dal dohromady, já jsem to dlouho nepočítal, takový 20, 25 možná na práci, který chodí stabilně, tak je takových 15 možná. Mm-hmm. Jak kdy, myslím zase třeba, že dělá na jedné pohádce, někdo dělá na dvou pohádkách. Každá ruka, když přijde třeba na jednu pohádku, tak je dobrá. My jako Basement fungujeme v podstatě jako týmový projekt. Sem tam třeba máme nějaký problém se domluvit, stane se to i u vás tady a zvažoval jste třeba, že někdy kvůli tomu skončíte? Ne, tak to jako skončit, to jako zvažovat, že s tím tady skončím, no, tak to asi jako takový myšlenky vás samozřejmě napadnou, ale nikdy nezrealizujete, protože jako zahodit něco, co funguje 100 let, to jako nejde. Samozřejmě pracujete s lidským materiálem, to je nejhorší materiál na světě, se kterým se dá pracovat. Mm-hmm. A to ještě přijdete časem. A taková, dneska už to nemůže být třeba za mýho táty, za mladá to takový drill, hodně drill, mm-hmm. drill. Ono to bez něho taky nikdy nejde. Už to už dneska nejde, musí člověk jako být, musí být diplomat. To fungovalo, to možná vystříhnete teď, ale to ne. A máte třeba už do budoucna vyhlídnutého někoho, kdo by vás mohl nahradit? Nemám, velice rád bych měl, zatím nemám, zatím tady není člověk, který by to chtěl převzít, kterému bych to mohl předat. Zatím ještě ta doba není, tak třeba se někdo objeví, potřebovali bychom mladý lidi. Většinou mladý, když přijde šikovný, my jsme tady hrozně šikovnýho kluka. Měl jenom, že si udělal jamu v Brně a už samozřejmě je z něho profesionál. Ale pořád se hlásí a pořád. A nevidíte třeba, že by někdo z rodiny tu tradici převzal dál? Z rodiny to převzít nikdo nemůže, protože kluci mají svoje povolání. Jeden je dělá pro jednu firmu, samozřejmě jmenovat nebudeme, ale je jako děti jsou rádi, když ho vidí doma, když přijede domů tatínek, protože jezdí po světě, po celém světě. Druhý je policista, je ve Fritku místku, takže těžko tady tu zeholí prostě sem chodit denně. A měli třeba i oni k tomu divadlu vztah, že sem chodívali, pomáhali? Měli a mají do dneška. Já když potřebuju jako za sebe náhradu, když tu některou neděli tady nemůžu být, aby tady byl někdo prostě, kdo rozumí elektrice a kdo ví, tak ten jeden ze synů se domluvíme, přijde, vezmeme rodinu, děcka tady polítají, vnuci se podívají na pohádku, druhý taky, když je potřeba, zavolám, kluci přijdou. Když děláme festival, tak jsou tady 3 dny, oba dva jsou tady 3 dny v Pernamenci. A je to výborný, protože já se nemusím skoro o nic jako technicky starat, protože každý ten soubor něco potřebuje, nějakou techniku, něco upravit, nasvítit, ozvučit a už, to už je prostě zaběhnutý stroj, který funguje a je to. Ještě k tomu, že hledáte ty nové členy. Co všechno člověk musí splnit, aby se k vám mohl přidat? Musí mít akorát chuť. A mohl byste nám trošku nastínit i nějaké ty pozice, co by lidé mohli dělat, kdyby sem přišli? Potřebujeme lidi, kteří mluví, lidi, kteří vodí. Ideálně, když je to spojený, že si jednou zamluví, jednou zavodí. Kteří jsou technicky zdatní, to znamená dozadu, když se hraje, tak je spousta technické práce u některých představení, kterou je potřeba dělat. Jo. Nachystat rychle při těch výměnách scén. Tam je potřeba někoho, komu to technicky myslí. Jo. Máme tady teď jednoho takového člověka taky, uvidíme, třeba nám vydrží. Tam je potřeba, aby se mu to nemuselo moc vysvětlovat, aby to pochopil. A my vlastně potřebujeme i režiséry, i výtvarníky. Výtvarníky taky, ale zatím teď se nějaký moc instalace nedělají, protože přece jenom to osazenstvo je minimální a
A druhá věc je, že tady je obrovský fundus sloutek a všeho okolo, takže výtvarníci třeba na to dělá nějaké dekorace nebo na to. Ale i nebráním se tomu, že by někdo třeba přišel a chtěl si dělat svoji inscenaci. Já budu jenom rád. A může ji udělat moderně, může udělat s živýma hercema, prostor tady na to je. To mě právě zajímalo, protože my jsme vlastně z té výtvarky, takže kdyby třeba někdo měl zájem právě z dětek. Ano. A může se k vám třeba do souboru přidat i nějaké dítě? Máte třeba potřebu i nějakého dětského hlasu? Dětské hlasy máme potřebu taky. Tam je potom malinko problém s tím, že se zkouší většinou odpoledne k večeru. No, ale jsme schopni to dítě třeba odvízt domů, nebo odvezu. Je potřeba, nebo nejlépe přijeli z rodičí. Kolik zhruba je tady na to jedno představení těch zaměstnanců? Zaměstnanců ne, tady nikdo není zaměstnaný. Vás ochotníků teda. Ochotníků. To je no tak nejjednodušší představení je pejsek a kočička a na to je potřeba na 2, 3, 4, 5. V 6 lidech je to úplně optimum. No tak to není zase tak moc. No to je, ale když je potom... Ale jasně, každý víkend já to... No, každý víkend, když se hraje, jo, a musíte zkoušet. A teď vzadu jsou nachystaní broučci, no a na to potřebujete 10-15 lidí nejmíň. A to jenom proto, že to je nahrané na pásku, protože jinak, kdyby tam měly být ty hlasy ještě, tak budete potřebovat 20 lidí. No to si právě člověk vůbec neumí představit, když tady sedí a jenom se dívá, kolik je za tom té práce právě na tom. No. Teďka teda divadýlko odpočívá nuceně. No, nuceně odpočívá, spí. No. Máte nějaké plány na tu nadcházející sezónu? Máme, už budu stanovovat datum startu sezóny. To bude polovička října, musím se podívat, jak to vychází na soboty, neděle. Začneme dvakrát pejskem a kočičkou. Jsou nachystaní broučci, tak pokud ta parta, to je taková trošku parta od jinut malinko, nebo vázaná s divadlem taky, takový mladší studenti, tak pokud se dají dohromady, tak potom by hráli, oni by hráli měsíc broučky. A po těch broučcích jsme nedojeli sezónu, tak tam máme rozdělanou malou čarodejnici, která se odehrála asi jenom dvakrát, tuším. Takže by se dohrála, že by se potom dala ta malá čarodejnice. A potom musíme, jakmile skončí ten blázinec a budeme se moc sejít, tak máme každý rok se dělá takzvaná dramaturgická rada a tam se stanoví plán. Není to úplný dogma, ale většinou prostě téměř přesný plán toho, co se v tu sezónu bude dělat. Aby to vycházelo přes Vánoce, aby se přes Vánoce neskoušelo. Že? Teď to musíte naplánovat, když hrajete spodový loutky, zákulisí jste viděli spodový loutky, aby to nekolidovalo potom s těma mostama, aby se to dalo odjet, aby se dalo zkoušet, aby s tím nebyly zbytečné technické komplikace, aby se v pořád nemuselo něco přestavovat. Tak je to trošičku, jako musí se to hlavou malinko vymyslet. No. A pomáháte si třeba ty soubory mezi sebou? Nějak? No, to není jako, že by byly dva soubory, to je prostě taková skupina, kterou si tady založila jedna naše členka. Oni jsou to všichni jako, trošku jsou to členové rodiny, tak je to takový, jakoby, to není, pomáháme si samozřejmě, musíme si pomáhat. Zase to tak nějak prolíná pomalinku. Ještě by mě zajímalo, většinu těch představení tady odhrajete tady, ale jezdíte třeba i někam ven, nějaká venkovní představení nebo něco pro školy? Pro školy se hrát nedá, protože polovička lidí chodí do práce. A ani to není úplně prostě ve škole. Ve škole to jsou ty větší děti už. Ve školkách, jo. Občas něco zahrajeme venku, ale je to trošku problém, protože většina těch her, které my máme, kromě pejska a kočičky nebo jedné nebo dvou hříček, jsou vázané na tohleto jeviště, na tu techniku, na ten způsob, že jo. Protože pro nás priorita číslo jedna je hrát v tomhletom domě před tímhletím hledištěm, protože za to vlastně máme ty dotace a všechno. Čili hrajeme venku, většinou hrajeme venku pejska a kočičku, protože to se dá naložit do jednoho auta a dá se tím jedním autem odvíst se vším všudy. Je to takový představník, který se už ani musí zkoušet, protože ty lidi, kteří si u toho střídají, tak se to zahraje. Samozřejmě jsou to občas nějaké legrace, ale... Takže moc jako se neženeme do toho hrát venku. Hráli jsme třeba na Helštině, hráli taky nějaké dvě nebo tři představení. Ze Šermíři tam byli nějací, no, tam to dopadlo blbě, protože tam nám to dvakrát foukl vítr, tam to rozbilo stojany. Takže takové zážitky. A největší problém je vlastně to převíz někde.
A teď se na ten odvoz. Jo. Tady proto třeba ani moc nejezdíme na přehlídky, maximálně do Přerova, třeba ke kamarádům z Přerova do divadla. Protože ty sehnat jako peníze na dopravu a tyhle ty věci, to je takový problém. Že... A dopravit to tam vůbec nemůže, já nemůžu pro divadlo ležet mikrobus, protože bych ho nezaplatil. Když se někdo diví, že máme 50 Kč vstupný, no ale to je spíš tak jako... Tak to je symbolicky, ale jenom, že jo. No já bych vám teda chtěla poděkovat za rozhovor, za to, že jste si na nás udělala čas a taky, že jsme mohli navštívit toto krásné prostředí. A také děkuji za sebe. Já jsem tu vlastně v dětství strávila nějaký čas, který mě určitě hodně ovlivnil, ale děkuji za všechny děti, protože to, co pro ně děláte, v podstatě jenom za jejich úsměv, mě přijde opravdu jako úžasný. Máte ode mě velkou pokoru. Já vám musím poděkovat za zájem a nejvíc musíme poděkovat těm lidem, kteří tady nejsou vidět, kteří to dělají, co já. Správně. Já jsem malinký mraveneček, ale to divadlo dělají oni, že jo. Oni tady stráví spousty času, já taky, ale to není důležité. Moc děkujeme. A divákům děkujeme za pozornost.